Tak, dobrý den dneska na Vlčnovském webu na kanále YouTube a máme tady pěšcové koncovky. Wow. Všichni se učí dneska zahájení. Učí se miliardu variant a neumí koncovky. V koncovkách se ukáže, kdo šachům opravdu rozumí. Dneska mám pro vás připravené pravidla, které vám zachrání spoustu partií a vyhrají spoustu partií. A je to jako pěšcový průlom, čtverec, trojúhelník, vzdálená opozice, opozice, pravidlo dvou políček od pěšce. Je tam několik krásných příkladů, na kterých se sami můžete vyzkoušet. A nakonec vám dám 6 diagramů z parádní knížky, na kterých sami sebe vyzkoušíte, jestli jste tohleto video pochopili a jestli se vám ty diagramy budou líbit a napíšete mi, tak vám pošlu celou knížku. Knížku opravdu doporučuju. Tak, wow, jde na to. Čeká nás toho docela hodně. Mám to připravené tady, tak začneme prvním trojúhelníkem. Vždycky tady nahoře bude napsané to pravidlo, abyste si ho zapamatovali, a trojúhelník. Trojúhelník je překrásné pravidlo. V téhleté pozici, a může to být kterákoliv pozice podobná, jste na tahu bílým a jestli nezahráte trojúhelník, tak to nevyhrajete. Co znamená trojúhelník? Potřebuju stát v téhleté pozici, aby byl na tahu černý. Ale pozor, je na tahu bílý. Takže když budete, to je jediný tah, protože když budete kdekoliv zpátky, tak přichází to pěšce a je to remis. Že jo? Takže jediný tah. A soupeř musí hrát na takovou fintičku, že platí pravidlo, když vstoupíte druhý do opozice, tak je na tahu soupeř a musí z opozice pryč. Ten, kdo vstupuje druhý do opozice, má tu výhodu, že ho neopouští. A v životě platí pravidlo, kdo odchází, místo ztrácí, a v šachu platí pravidlo, kdo odchází z opozice, má docela problém v pěšcových koncovkách, teda je dobré přijít do opozice jako druhým. Takže jdeme do opozice a teď, když ten černý, když ten bílý ustoupí z opozice, tak jsme zase v té pozici, kde jsme začali. Nikam jsme se nedostali. Pozor! Teď vám ukážu trojúhelník. Ten trojúhelník je vyznačený zelenýma šipkama. První tah je jasný, nic jiného mě nezbývá. A půjdu král E4. Půjdu prostě ten svůj trojúhelníček. V čem je finta trojúhelníku, že na posledním tahu trojúhelníku půjdu z černé na černé. Půjdu stejnou barvu na stejnou barvu. Přitom černý to nemůže zopakovat nebo prohraje. Takže podíváme se na několik příkladů, co by se stalo, kdyby hrál černý. Nejlepší tah je král E8. Kdyby černý hrál král F7, tak pozor, jsme ve stejné pozici, jako byla první, ale na tahu je černý. A černý musí odejít z opozice a říkal jsem, že v životě, kdo odchází místo ztrácí, tak kdo odchází v pěšcových koncovkách z opozice, se dostává docela do velkého průšvihu. Ten průšvih už je tady úplně mega, mega. Takže ten černý musí zahrát král E8. My půjdeme na náš trojúhelník a opět, když půjdu na F7, půjdu na F5 a opouští trojúhelník černý, takže ten černý nás láká do stejné pozice.
Když půjdu sem, tak jsme tam byli. Pozor, a já teďka dokončím trouhelník a změním barvu. Teda půjdu barva, barva. Dám to barevně. A fór je v tom, že v této pozici nemůže ten černý hrát stejná barva, stejná barva. Takže já půjdu trouhelník. Opět, když ten černý půjde na F7, já půjdu na F5 a natahu černý. Takže černý musí na E8 a E6 vyhrává. Ještě pozor, tady často se tonoucí z té plachyta a zahraje král H7. Když si postavíte dámu, je to pat. Takže ještě pozor na takové tahy a teď sami sebe vyzkoušejte a najděte nejlepší cestu k výhře. Tak. Nejlepší cesta k výhře a nejpěknější je král F6, H8, dáma. Samozřejmě dá si postavit jezdce, možná střelce, možná věžku. Ale tohle to mně připadá nejpěknější. Ještě jednou, tohleto pravidlo je opravdu strašně důležité. A tím motivem, že uděláte trouhelník, a na konci trouhelník završíte stejná barva, stejná barva. Uděláte trouhelník. Tak vyhráte spoustu partií. Teď díky tomuto trouhelníku ten soupeř získá tempo, ale v pozici, kdy ho strašně nechce. Trouhelník je opravdu silná zbraň a doporučuji si tuto pozici postavit na šachovnici a zkoušet, zkoušet, zkoušet. Trouhelník je cesta k mnoha bodům. Trouhelník. Jedno doleva, zpátky, doprava, barva, barva. To se jmenuje trouhelník, když vidíte ty žluté šipky, tak je to takový trouhelníček. Super. Můžeme se podívat na druhý příklad. A podíváme se na tento příklad. Ten je překrásný. Jste na tahu a pro vás je to úkol, řekněte mi, kolikátým tahem dává bílý mat? Pozor, musíte vyhrát. Tak. Když tahnete králem, tak je to remíza. Takže vám ukážu. Půjdu sem na H8. Sem je to pat. Sem, sem, sem na H8. Sem, sem, sem je to pat. A když půjdu zpátky, už toho krále nikdo z G7 H8 nevyžene. Pozor! Strašně důležitý. Tady vám trouhelník nepomůže. Výhra je potom jasná. A teďka, abychom dokončili úlohu, tak máte dvě cesty k výhře. Cesta král H6 je mat 115. tahem. Ne, dělám si legraci, nevím, ale je toho moc. Přitom z téhleté pozice máte 7 tahů do matu. 1, 2, 3, 4, 5 a teďka je to pro mnohé dobré do bleskovky 6. Nebudeme toho krále honit, ale budeme ho zpátky posílat. Prostě řekneme si, pojď strejdo, pojď, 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 dostaneš mat. Samozřejmě je tady taková výhra, ale prostě to zabere moc času, než je tam ten mat. Lepší výhra a i taková estetická výhra, dokonce když chcete soupeře naštvat,
tak mu nedám hnedka mat a ještě ho jednou si trošku pošlu a ještě si ho můžu poslat a pak mu dám mat. Ale to je opravdu takové pěkné, že jdete toho krále hnát ke vašemu králi. Vy jste pánem šachovnice, vy jste vyhraný. A když se soupeř nechce vzdát, tak tohleto je takový pěkný. Takže dejte si pozor na to, že když máte dva pěšce, tak je. K výhře vám stačí bohatě jeden pěšec a dobře postavený král. Dva pěšci a špatně postavený král může být i remíza. Tak, dáme si další. Teďka nevím přesně, co ukážeme. Ukážeme tohleto. Tak, tohleto je pravidlo. Dvě políčka od pěšce je výhra. Bude se to ukazovat v dalších příkladech, ale zdá se mi, že tenhle ten příklad je dobrý na zapamatování. Když se rozeběhnete pěšcem, možná vyhráte, možná remizujete. Nejjednodušší cesta je mít krále dvě políčka od pěšce. Mám teďka dvě políčka. Mám dvě políčka. Mám dvě políčka. Mám dvě políčka a jasná výhra. V tomto příkladě je dobré si zapamatovat dvě pravidla. V pěšcových koncovkách je strašně důležitá aktivita vašeho krále. Takže vaším úkolem je mít hodně aktivního krále, a když si zapamatujete dvě políčka od pěšce, je 100% výhra, ať si dělá soupeř co chce, tak si ušetříte mnohdy hodně počítání. Byl to takový jednoduchý příklad. Tak musíme si udělat příklad na vzdálenou opozici. Vzdálená opozice je... A teď nám to spadlo a to nám vůbec nevadí. Vzdálená opozice je technika, která je opravdu důležitá. Tak. Jste na tahu, jste bílí a je to remíza. Tak si mě zastavte a můžete na to přijít. Ale pozor, jenom jedna cesta vede do remizy a ostatní cesty vedou do prohry. Takže první cesta je E5 a máte šanci na remizu. Pozor, král C2 je docela problém, protože aktivita toho krále plus dvě políčka od pěšce značí výhru černýho. Nemusím to počítat, znám pravidlo, dvě políčka od pěšce, výhra. Takže, první tak jasný. A teďka, půjdete král C2 nebo král C1. Jeden tah je remis a jeden tah je prohra. Aniž bych to počítal, protože se to nikdy nedopočítáte, musíte znát tohleto pravidlo. Je to vzdálená opozice. A to pravidlo říká, kdo vstoupí jako druhý do opozice, tak tam bude díl, protože na tahu bude soupeř a musí opozici opustit. Dobré pravidlo je, že pro vás je dobré, aby mezi vaším králem a soupeřovým králem byl lichý a počet políček. Lichý počet políček, teda myslím, že platí pravidlo, měli byste stát na stejné barvě
na jaké stojí černý král, soupeřův král. Takže když budete král C2, tak je to prohra. Když budete král C1, tak je to remíza. Budu král C2, ale pozor, vy jste vstoupili první do opozice a první z ní vystoupíte. Opět z ní první vystoupíte a mám dvě políčka od pěšce. Když budete vystupovat z opozice, tak jako když vystoupíte z autobusu, tak daleko nepojedete. Musíte nastupovat. A když budete hrát C1, dáte si políčko, na které si dal políčko černý. Máte černý na černém políčku, soupeř má na černém políčku. Mezi váma jsou tři políčka. Lichý počet. Potřebujete, aby mezi váma byl vždycky lichý počet políček. A teď. Je to docela legrace. Když král půjde na B4, vy půjdete na B5, na B2. Když ten král půjde na B5, vy půjdete na B1. On bude mít bílé políčko a mezi váma bude lichý počet políček. Takže dejme tomu, že král půjde na D4, jdete, už vstupuje do opozice jako první, takže z ní první vystoupí. A tady tuhletu koncovku v pohodě remizujete, protože jdete zase do opozice. A je to známý pad. Vzdálená opozice je technika, kterou musíme znát a odpustíme si spoustu nekonečných propočtů. Takže ještě jednou. Vzdálená opozice je, že potřebujeme lichý počet políček mezi našimi králi a mělo by platit, že budeme na stejné barvě pole jako král. A třeba kdyby ten král šel sem, tak že kam půjdete? Když půjdete sem, tak to prohra, ale když si budete pamatovat, že potřebujete mít mezi sebou lichý počet políček a mít stejnou barvu, tak bez propočtů to v pohodě zremizujete. Tohle to je vzdálená opozice a určitě doporučuji si ji několikrát opakovat. Pozor! Vzdálená opozice, potřebuji příklad. To je ten. Takže, to je taková hra. Vy si zkuste tu hru sami zahrát. Jste na tahu, jste bílí a vaším úkolem je pochopit vzdálenou opozici. Když se dostanete na 8. řadu k svým králem, tak jste vyhráli. Když se tam nedostanete, tak jste nevyhráli. Je to příklad na vzdálenou opozici. A teď si mě opravdu zastavte a opravdu pěkně potrénujete. Když si to dáte a dáte to správně, tak jste dobře pochopili vzdálenou opozici. Opakuju, tady to nejde propočítat. Tady můžete hrát jenom na pravidlo vzdálené opozice. Tak. Když půjdete král A2, je to výhra nebo je to remíza? A vyhráli jste. Jsem říkal, že potřebujete mít krále na stejné barvě, jako má soupeř, takže na bílé políčko, a potřebujete mít mezi sebou lichý a počet políček. 5. Když budete král A2, máte splněné pravidla na vzdálenou opozici.
máte ho na stejném sloupci, máte svého krále na stejné barvě, jako má soupeř, a mezi váma je lichý počet políček. Pozor, když budete král B2, tak jaký je tah černýho na remizu a kterým prohraje? Máte 3 tahy, přitom bez propočtu hnedka zjistíte, jeden tah je remiza. Když půjdete král B7, tak pozor, hnedka vidíte první zradu. První zrada, že nemáte krále na stejné barvě, a druhá zrada, mezi váma není lichý a počet políček. To je zrada. Toto prostě prohrajete, protože jste vstoupili první do opozice a první z ní vystupujete. Opět, vstupujete první do opozice a první z ní vystupujete. Jo, a jsem v cíli. Určitě to je překrásný příklad, na kterým si ukážete, že já chci na B2, že když teďka půjdete na B8, takže splňujete všechny podmínky, které potřebujete na vzdálenou pozici. Máte svého krále na stejné barvě, jako má černý, a mezi vámi musí být lichý počet. 2, 4, 5. Nemusím to počítat a bude to vždycky vycházet. Stejná barva, takže bílý půjde sem, já půjdu na stejnou barvu, bílý půjde sem, já potřebuji mít stejnou barvu a lichý počet políček. Pozor, když půjdu sem, tak to vychází. A když půjdu sem, tak už vstoupím jako druhý do opozice a bílý z ní musí vystoupit. Určitě tento příklad je super. Super příklad a můžete tahat tím králem doprava doleva, ale na tomto příkladu se naučíte fantasticky tak dobře vzdálenou opozici, že ji do konce svého života nikdy nezapomenete a uvidíte, kolik silných hráčů o tom nemá ani páru. Určitě tento příklad si vyzkoušejte, dejte si to na šachovnici, nebo to dejte známým, jestli ten král projde na poslední řadu bez počítání. Tak jo. Jdeme dál. Wow. Takže dáme si takovou klasiku. Toto je hodně známý příklad, kdyby nespadla česbáska, ale tak. To nás nenaštve, protože se učíme pěšcové koncovky. A pěšcové koncovky nás učí pěkné šachy. Samozřejmě, tohle to je hodně známé, hodně typické. Pozor, je to pěšcová koncovka, můžeme se naučit. Na tahu bílý vyhrává. Kdo to umí, jasný, kdo to neumí, si mi zastavte, protože to je jasný. Jediný tah je B6 a udělá cokoliv, když natáhnu, vemu na A7, vyhrál jsem. Když vezmu, nahraju C6 a dáma. Když to udělá naopak, tak zase a dáma. Dokonce to je pěšcová koncovka. 3 pěšce na jednoho, ale dáma je víc. Takže toto jsou takové známé pěšcové průlomy, které je dobré si trošku zopakovat. Tak jo, jdeme dál, tohle to bylo jednoduchý, viděli jsme. Překrásný příběh je tahle ta pozice. Představte si, a to si sami vyzkoušejte, že natahuje bílý a je to remiza. Černý udrží pozici proti 3 pěšcům v pěšcové koncovce. Samozřejmě, to je extrém. Ale ukázka na to, jak jsou šachy překrásné, tak to je super příklad. Pozor,
Kdybyte ne. A pik byl na A2, tak je to za bílého výhra. Takové rozdíly. A takové další pravidlo, že je dobré v pěšcových koncovkách šetřit tahy pěšce. Pěšci, vždycky je dobré mít v záloze nějaký tah navíc. A3 je remiza. A teďka. Jste na tahu a máte, já nevím, 6 tahů, 7 tahů možných a jenom jedna remiza. Wow. A pak, že ty šachy nejsou pěkným sportem. Tak co myslíte? Který tah je remiza? Hnedka řeknu, že tah král C5 myslím, že je prohra. A to dáma. Takže ještě jednou, a lépe. Král C5 je špatně. Ale když se podíváte na to, jak to ten černý prohrál a proč to ten černý prohrál, tak vás napadne jasně, jak to hrát. Takže dáme si tu prohru ještě jednou a přijde král A4 a tady touto cestou ten bílý vyhraje. Ještě jednou. Král C5 a opět stejné pravidlo. Kdo opouští opozici, má docela problém. Takže teďka ten černý je nucen opouštět opozici. Kdo opouští místo, místo ztrácí, takže ten se nedivím, že to byl problém. Když uvidíte v vašich propočtech, že nuceně opouštíte opozici, tak nehrajte. Přitom remiza je král B5, protože po A4 bude stejná pozice, ale ten bílý už nemá pochod král A4, král B5, protože mu tady zavází taková potvůrka. A jsme ve čtverci, čtverec umí každý, ale když jsme ve čtverci a vidíte, to jsou 4 políčka, 4 políčka, 4 políčka do dámy, nebo 3, 3, 3, to znamená, že tady 3 políčka, my máme 3 políčka k pěšci a 3 políčka, prostě takový čtverec. Když se postaví čtverec a ne obdélník a král je ve čtverci, tak je to remis. Když král není ve čtverci, tak to ani nepočítejte a je to špatné. Takže přitom, kdyby ten pik byl na A2, tak v této pozici zahraju A2 a to tempo mi vyhraje. Protože půjde král C5, král A4, já to namaluju, půjde sem a vezmu a já půjdu s jinou barvou sem. Kdybych teďka hrál A2, půjde král C5, král A4, král D5, král B5 a to vyhrá. Podle mě jenom na ukázku, jak jsou šachy krásné, že i 3 pěšci, wow, někdy může být málo. Tak a podíváme se, co jsme dneska ještě neviděli. Průlom jsme viděli 2 políčka, 2 na kraji, druhý triangl, vzdálená opozice. Tak, máme tady poslední 2 příklady. Tohle je pěkný příklad na vzdálený volný pěšec. Sami si můžete tipnout, jestli je bílý vyhraný, bílý remizový, bílý prohraný. Co je správně? Bílý to prohrává. A tento plán si na tomto diagramu pěkně naučíme. Vzdálený volný pěšec. Černý se rozjebene kterýmkoliv pěšcem. Co máme tím? Bílému nezbyde nic, než ho doběhnout. A mezi tím se rozeběhne tento pěšec. Dejme tomu. Takže se rozebíháme.
A vidíte, že tady, aby ten král ho chytl, musí stát tři políčka ve čtverci. Je to čtverec? A kdyby byl čtverec, tak to. Takže, aby ho chytal, by ten král měl stát na tom čtverci. Vidíte, že ten král není ve čtverci, nestíhá ho. Takže i kdyby ten král stál tu, nebo tu, tak není ve čtverci a nechytá pěšce. Toto je pravidlo vzdáleného volného pěšce. A hnedka ho uvidíme v jednom příkladu. Já si myslím, že vzdálený volný pěšec je pěkný. Tak, je na tahu černý, musí dobrat figuru. A bílý samozřejmě. A dobré figuru. A tady je prostě, vidíte, že je tady vzdálený volný pěšec. Tomu bílému nezbyde nic jednou, než se proti tomu pěšci rozeběhnout a mezi tím ten černý vyzbírá tady všechny pěšce. Pozor! Pozor! Jste černý, jste na tahu. A doufám, že vás napadne, proč tah král E3 je prohrávající tah za černého, i když je tady černý vyhraný. No jasně. Když proti král E3 přijde průlom, a z vaší vyhrané pozice je prohraná. Musíte vzít a už ho nechytáte. Takže správně to bylo F5. Výměna, výměna. A teďka ten správný motiv je, že vyzbíráte pěšce. Můžete hrát, dejme tomu, můžete. Jo. Vezmu, půjdu sem, vezmu. A to se mi zrovna nepovedlo, že? Tak to se mi teda opravdu teda nepovedlo, i když myslím si, že taky povedlo. Šach a teď jsem se teda zamotal, no. Teď jsem se teda ukázal, že já ty pěstové koncovky někdy neumím. Takže výhra je prý tady. G4. Jasná výhra. No, že tak jsem se trošku polepšil. Tak, to byly takové základní příklady na pěšcové koncovky. Já věřím, že vzdálená opozice, trojúhelník a jak jsem slíbil, tak na konci dostanete nějaké diagramky. Není to jednoduché, na druhé straně dá se to vyřešit. A když jste dávali dobrý, je 6, zobrazení, kdyby jste dávali dobrý pozor, tak na všech 6 příkladů přijdete. Na každém tahu je Na každém diagramu je na tahu bílý. Máte na těchto 6 diagramů pozor 50 minut a v tomto bílý vyhraje, remiza, bílý vyhraje. Přeju vám hodně zábavy s těmito diagramy a když najdete výhru, pozor na vzdálené opozice, na trojúhelníky, kdo opouští opozici, místo ztrácí, na průlomy, když tady asi nebudou, na čtverce a určitě se vyzkoušejte se, jestli tomuto rozumíte. Pěšcové koncovky jsou důležité. Můžeme se příště podívat na věžové koncovky, ale tohleto já si myslím, že
z vás udělá lepší hráče. Když dobře pochopíte trouhelník, vzdálenou opozici, průlom, vzdálený volný pěšec, tak najednou nemusíte ty pěšcové koncovky brutálně počítat, ale prostě se podíváte a řeknete si, ho, jasný, jasný, úplně jasný, lehký, lehký, lehký. Bez propočtů za 5 minut máte diagram vyřešený. Jasně, že to není tak lehký, ale od toho jsou tady ty diagramy, abyste se trošku potrápili. Dali si to video po druhé, po třetí, po čtvrtý, po pátý a znova diagramy. A pak to bude jasný. Přeju vám překrásný den, přeju vám pěkné řešení diagramů a ať jste lepšími hráči. Zdar, zdar, zdar.